Takže, hotový předmět, který jsme si dneska vyrobili, vypadá nějak takhle. V podstatě jenom vyrobíte z rozstříhané plechovky kornout, slepíte ho izolepou, ano, ta izolepa zase největší problém, stejně jako u toho videa, kde jsem lepil na exotovou pistoli nějaký ten zaměřovač a tak, ale dneska to bylo potřeba, protože čím asi byste to chtěli slepovat, že jo, já bych teda rozhodně si lepící tuby do lepící pistole šetřil, až by byla pistolka vyrobená, anebo bych si koupil nějakou normální. Ale věřte tomu nebo ne, ale v dnešní době takováhle pistole, ať už u Vietnamce nebo i normálně v domácích potřebách, by vás vyšla zhruba na, nevím, plus minus 85 korun třeba. Tady tu máte za 55 korun a to vlastně jenom za 20 koupíte tyhle ty dvě izolepy, tady mám už pak tu první, kterou jsem použil. Lepící tuby vás vyjdou na 25 korun, tady možná někde byla i ta cenovka, no, není, tak nic. A zapalovač, ten vás vyjde zhruba na nějakých 5 až 10 korun. Doporučuji koupit ten s tím tlačítkem, ať nemusíte škrtat. Tak a teďka to jdeme vyzkoušet, schválně, jestli to teda bude fungovat. No, docela bych byl nerad, kdyby to pak fungovalo. No, si to musí být, dejte tomu když tak trošičku chvilku, jo, ono kolikrát se to třeba nerozpálí úplně, takže musíte vždycky díl. A vypadá to, že už to stejká. Vidíte. Vidíte. Je to použitelný jako izolepa. Jako nalepení. Jo. Vidíte. Fakt super, vidíte, funguje to lidi, funguje. Ale bude tam trošičku problém s tím samotným lepením, no. Tak, dobrý. Tak to bychom měli, no. Vidíte, já jsem říkal, že nejsem zase až tak žádný idiot, takže dobrý, vidíte. Pistolku si tu máte v ceně za asi 55 korun se vším tím, co jsem tu ukazoval. A pak samozřejmě, když to nebude úplně lepit, musíte vždycky trošičku tu tyčinku popostrčit dopředu a pak už to bude vylejzat ven. Pak když tak případně zase zapněte zapalovač a ono to zase bude lepit. Tak, já doufám, že se vám toto video líbilo. Mně se teda osobně docela líbilo tenhle ten předmět vyrobit. Samotná plechovka nemůže chytnout, takže se nemusíte bát to používat doma. Lepící pásku, tu gumovou, na elektřinu koupíte prakticky kdekoliv, v jakýkoliv domácích potřebách. Zapalovač stojí 10 korun, ty izolepy 20 a lepící tuby do lepící pistole je 25 korun. Takže za to dáte v přepočtu těch 55 korun, no vlastně v součtu, ono to není přepočet, ale součet, takže v součtu byste za to dali 55 korun. Tak já se vám zase ozvu v příštím videu a zatím ahoj.